Felixíčku. Neviděli jste Iris? Viděl jsem jí pít vůni květu. O, oh, jak dojemné. A tebe jiné ženy nezajímají. Ne, jsem jich syt. Mám jich dost. Ale Felixi, nepřeháněj. Jsi cynický, Felixi. Chci si jenom užívat. Jo. Co nejvíc si užívat. Jak je to těžké být ženou. Proč? My nejsme nikdy city. 25. listopadu uvedlo svitavské docela malé divadlo Radky Obloukové českou premiéru adaptace hry Karla Čapka Ze života hmyzu. Českou proto, že stejné představení nacvičili už před rokem, ale v jazyku esperanto, kvůli pozvání na Mezinárodní esperantský kongres v Reykjavíku. Letošní premiéra proběhla na domácí scéně v divadelku Trám ve Svitavách. Ze života hmyzu to je klasika, je to slavné drama bratří Čapků. Pravdou je, že před mnoha lety soubor Doma vytvořil jakousi parafrázi divadelního představení Ze života hmyzu s názvem Insekta. Tentokrát se to představení posunulo jinam, dál. V určitém slova smyslu jsme se více drželi předlohy, nicméně závěrečné scény jsme velmi výrazně upravili. Co se týká toho našeho zkoušení, tak bylo to velmi zajímavé, netradiční. V podstatě řada nápadů se rodila přímo na jevišti při zkoušení. No a doufáme, že naše pojetí publikum přijme s nadšením. Jmenuje se Věčný pád. Ale já nechci, aby si česlo. Jen dolů zpět. Teď mi ta vytoužená. Svět chce být polosy. Žena položena. Oh, Felixi. Kde jste tohle vzal? Žena položena. Sem se chce skutkem stát a láska být konzumnáta. Všivičně padá dolů, děvčátka padnem spolu. Oh, bravo, Felixe, bravo. Ano, tomu rozumím, ale co to je konzumnáta? No, to je láska, která došla cíle. Jakého cíle? No svého vlastního přeci. Oh, Felixi, ty jste napsal takovou ohavnost. Jak se tě bojím, Felixi, jak jsi zkažený. Je to špatná báseň. Ale proč, Felixi? Teď mě se líbí. Není v ní ještě to pravé. Ne, Felixi, pověz mě to pravé. Nemůžeš věřit, Felixičku. Iris, neposlouchej je. Přece víš, že tebe jedinou. Felixi, to snad Iris jedinou. Felixi, já ti věřím. Mluv o poezii. Sem chceš se skutkem stát. Felixi, ty máš ohromný talent. Děvčátko, padneme spolu. Svitavské divadlo Doma funguje už od roku 1994 a jeho sestava se stále obměňuje. Základ vždy tvořili studenti místního gymnázia, ale někteří z nich se do souboru časem vracejí, i když třeba až po dokončení vysoké školy, jako je tomu u Přemka Dvořáka. A teď tě mám, Krýtie! Ach, pardon, kláním se, Iris. Nazdárek, Felixi, ty jsi tu taky? Ale ty jsi uběhaná, Krýtie. Tak Arek mě honil. Krýtie letěla a já jsem se hned za ní. Počkej. To mne snad otakárek ušláp. Ušlápl, skoro až na krku. Podívej se na něj, vždyť je samá noha. Vyť noha. Ale Krýtie, Felix napsal báseň o ženách. Počkejte. Ne, prosím, oni... Jen dolů zpět, toť mě ta vytoužená. Svět chce být polosvět, žena být položena. Být co? No položena. Položena, to je dobré. Já myslel jako položena. Položena? Felix má ohromný talent, že byste nikdo nenašel rým na slovo Iris. Iris, široká čtyři. A že neuhádete, jaký krásný rým na to Felix udělal? Iris? Kiris? Cože? Kiris? Ty jsi hrubec, Felixi. Proč? Vzpomenout si na Kiris, ženská jako kirisník. Kiris, to je dobré. O
určitě je to hra, ve které se najdou okamžiky komické, ale zároveň se v některých scénách snažíme upozornit na některé aktuální situace, které odráží třeba dění ve světě a příliš radostné nejsou. Takže na jedné straně tou hrou určitě vládne vtip, ale na druhé straně je to určitě námět k zamyšlení a k rozjímání. Takže sice jste přistoupili s pokorou k té původní předloze, ale nechali jste působit i ty vlivy současného světa? Určitě. Závěrečné scény v dramatu Bratří Čapku jsou hodně temné a to jsme se souborem doznali, že takhle ten svět nevidíme. To znamená, že v tom našem představení je určitá naděje. No, letí za mnou a najednou přiletí pták a sežere ho. Už to vidí. No, a tak to udělalo. A bylo to. No, tak co brečíš? Je půjč. No, o jednoho míň. Já ne pro Viktora. Otakár. Co Otakár? Ten tvůj Otakárek. Viktora sežere pták. A hned přijatí ten tvůj Otakár zrovna hoří a hned...